celkově v této řadě konstrukční vznikly letouny z U26, 29 a 31. No a jako zajímavost je možné říci, že jedním z důvodů zahájení konstrukce nového akrobatického letounu byla celá řada leteckých katastrof. Těch původně používaných letounů jak 50. Takže teď už Jurgis Fénis a akrobatický speciál Sukhoi z U31. Akrobat a také letecký konstruktér a skutečný, což je disciplína téměř zapomenutá, ale takzvaný Skywriters byla disciplína hodně rozšířená ve Vilniusu pod 10 mosty přes řeku Neris, která tímto městem protéká. No a z toho například most, který vede do čtvrti Žverinas, měl podletovou výšku jen 6 metrů. Takže tohle to byl hromadný podlet mostů, kterým se Jurgis Kairis skutečně zapsal do historie. Podletů mostů, tak něco podobného si pak střihli ještě v Kaunasu, kde ale zase pro změnu podletěl most při letu na zádech. Značky Vostok Europe, litevského výrobce náramkových hodinek. Na letošní aviatické pouti má světovou premiéru limitovaná edice hodinek Jurgis Kairis a zároveň také limitovaná edice věnovaná aviatické pouti. Jednomyslný akrobatický letoun. Konstrukce těchto letounů byla spočítána pro zatížení až 18G. Tak a znova kreslíme tentokrát krásné srdce, který Jurgis Kairis nakreslil na pardubickou oblohu. Dnes skutečně máme ideální podmínky pro letecký den. Kdo tady byl v loňském roce, tak jsme to měli podstatně horší. Dnes si tedy můžeme užít nejen leteckou akrobaci, ale všechna vystoupení v daleko komfortnějším prostředí.
je Skyris, litevský šampion letecké akrobacie. Mimo jiné i letecký stavitel a konstruktér, který tedy letos představil poprvé své letecké umění tady v Pardubicích.